Drogy, obrovský biznis, který ovlivňuje celý svět. Čísla jsou děsivá a realita ještě horší. Vítejte v temném podsvětí, kde se točí miliardy dolarů, kde se promoc a peníze zabíjí a kde se hranice zákona stírají. V tomto dokumentu se ponoříme do srdce drogového trhu a odhalíme 10 nejšílenějších faktů, které vám ukážou, jak hluboko tento problém sahá. Připravte se na šokující odhalení, neuvěřitelné příběhy a fakta, která vás donutí se zamyslet nad skutečnou cenou, kterou lidstvo za drogy platí. Tohle jsou nejšílenější fakta o drogovém trhu. V roce 2018 se americké pobřežní stráži podařil husarský kousek. U břehu Panamy zachytili nákladní loď naloženou rekordním množstvím kokainu, přes 16 tun. Tato hora bílého prášku, ukrytá v útrobách plavidla, měla na černém trhu hodnotu přesahující $1 miliardu. Jen si to představte, $1 miliarda. To je suma, která by dokázala nakrmit celé město po celý rok. A přesto se našli tací, kteří byli ochotni riskovat svobodu a možná i život, aby tuto zásilku dopravili na místo určení. Tento případ nám ukazuje, v jak neuvěřitelných objemech se drogy po světě pohybují a jak mocná síla za nimi stojí. Jméno Pablo Escobar se stalo synonymem pro drogový biznis. Tento kolumbijský narkobaron vybudoval v 80. letech minulého století impérium, které zásobovalo kokainem celý svět. Jeho bohatství bylo nepředstavitelné. Jen pro představu, Escobar vydělával až $420 milionů týdně. Aby mohl svůj bílý prášek dopravovat k zákazníkům, vlastnil flotilu letadel a ponorek. Jeho moc sahala tak daleko, že si mohl dovolit cokoliv. Uplácel politiky, terorizoval obyvatelstvo a žil v luxusu, o jakém se nám může jen zdát. Jeho dědictví je však tragické. Země je dodnes poznamenána násilím a korupcí, které sebou jeho impérium přineslo. A co je ještě horší, jeho soukromá zoo, plná exotických zvířat, se po jeho smrti stala ekologickou katastrofou. S nástupem internetu se drogový biznis přesunul do kyberprostoru. Vznikly online tržiště, jako byl například Silk Road, kde si zájemci mohli anonymně objednat drogy z pohodlí domova. Platby probíhaly v bitcoinech, kryptoměně, která zaručovala anonymitu. Silk Road se stal symbolem nové éry drogového obchodu, éry, kdy se zdálo, že se zákonu podaří temný web zkrotit. FBI však v roce 2013 platformu zrušila a jejího zakladatele poslala na doživotí do vězení. To ale neznamená, že by drogy z internetu zmizely. Naopak, online tržiště se neustále vyvíjejí a vznikají nové, ještě sofistikovanější platformy. Kapitola 4. Mexiko se stalo synonymem pro drogové násilí. Mocné kartely zde ovládají celé regiony, pašují drogy do Spojených států a svádí krvavé boje o území a vliv. Tisíce lidí ročně umírají v důsledku bojů mezi kartely a vládními silami. Příkladem může být nechvalně proslulý Joaquín Guzmán, známý spíše pod přezdívkou El Chapo. Tento muž, který 2krát uprchl z nejpřísněji střežených mexických věznic, se stal symbolem beztrestnosti a krutosti drogových kartelů. Jeho příběh ukazuje, jak hluboko sahají chapadla drogové chobotnice a jak těžké je s ní bojovat. Kapitola 5. Spojené státy americké vedou již půl století takzvanou válku proti drogám. Tato nákladná a kontroverzní kampaň si vyžádala miliardy dolarů z kapes daňových poplatníků a miliony lidských životů. Přesto se zdá, že problém s drogami přetrvává. Více než 80% vězňů v USA je ve vězení kvůli drogovým deliktům. To vede k přeplněným věznicím a obrovským nákladům na justici. Některé státy USA se proto vydaly jinou cestou a legalizovaly marihuanu, a to jak pro rekreační, tak i pro lékařské účely. Cílem je omezit černý trh a získat peníze z daní. Zda je legalizace řešením, ukáže až čas. Kapitola 6. Drogový problém se netýká jen nelegálních látek. V posledních letech se Spojené státy potýkají s další krizí opioidů. Na vině jsou silné léky proti bolesti, jako je například Oxycontin, které předepisují lékaři. Tyto léky jsou sice legální, ale zároveň vysoce návykové. Farmaceutické firmy, které je vyrábějí, o tom věděly, ale zamlčovaly to, aby maximalizovali své zisky.
důsledky jsou tragické. Více než 500 000 lidí v USA zemřelo na předávkování opioidy. Tato krize ukazuje, že drogový problém má mnoho podob a že se netýká jen okrajových skupin obyvatelstva. Pašeráci drog jsou vynalézaví a neustále vymýšlejí nové způsoby, jak propašovat svůj kontraband přes hranice. Využívají k tomu nejmodernější technologie i ty nejjednodušší triky. Drony, které dokáží přenést přes hranice menší balíčky drog, se staly běžnou součástí arzenálu pašeráků. Mexické kartely zase budují sofistikované tunely pod americko-mexickou hranicí, kterými dopravují drogy i lidi. A co teprve drogy ukryté ve vypreparovaných rybách, v umělých těhotenských bříškách nebo v konzervách s fazolemi. Fantazii se meze nekladou. Kapitola 8. Země, kde jsou drogy legální. Zatímco většina světa s drogami bojuje, některé země se vydaly opačnou cestou legalizace. Nizozemsko je známé svou liberální drogovou politikou, která toleruje prodej a užívání marihuany v takzvaných coffee shopech. Tvrdé drogy jsou zde ale nadále nelegální. Portugalsko šlo ještě dál a v roce 2001 dekriminalizovalo držení a užívání všech drog. Cílem bylo omezit kriminalitu a zlepšit zdravotní stav drogově závislých. Výsledky jsou překvapivé. Portugalsko zaznamenalo pokles počtu úmrtí na předávkování a pokles kriminality. Zda je legalizace řešením i pro ostatní země, je otázkou, která rozděluje společnost. Kapitola 9. Nejvíc nečekaná fakta o drogách. Věděli jste, že na počátku 20. století obsahovala Coca-Cola skutečný kokain? Nebo že v Kolumbii se ročně vyprodukuje tolik kokainu, že by se jim dala pokrýt plocha menšího státu? Drogový biznis je plný paradoxů a neuvěřitelných příběhů. Například v Afghánistánu, zemi sužované válkou, se pěstuje 90% světové produkce opia. Pro mnoho farmářů je to jediný zdroj obživy. A co teprve fakt, že drogy se pašují i v kostelech, v rakvích nebo v sochách svatých. Drogový biznis je zkrátka světem sám pro sebe. Kapitola 10. Drogový trh má větší hodnotu než celá ekonomika některých zemí. Drogový biznis je obrovský. Jeho odhadovaná hodnota přesahuje $500 miliard ročně. To je více než HDP mnoha menších států. Tato astronomická suma nám ukazuje, jak mocná síla za drogovým biznisem stojí a jak těžké bude s ním bojovat. Drogy se dotýkají životů milionů lidí po celém světě. Ať už jde o pěstitele koky v Andách, dealery drog v ulicích našich měst, nebo politiky a policisty, kteří jsou zapleteni do korupčních sítí. Drogový biznis je jako rakovina, která rozežírá naši společnost. Drogový trh je jako spletitá pavučina, která se táhne celým světem. Od odlehlých horských oblastí, kde se pěstují rostliny sloužící k výrobě drog, až po rušné ulice velkoměst, kde se drogy prodávají a užívají. Je to svět plný násilí, korupce a lidského neštěstí. A přestože se s ním lidstvo snaží bojovat, zdá se, že drogový biznis je vždy o krok napřed. Možná je na čase se zamyslet nad tím, zda je prohibice tou správnou cestou. Možná je na čase hledat nová, inovativní řešení, která by nám pomohla tento problém konečně vyřešit.